Piráti porazili ve druhém kole první ligy Stadion Litoměřice 3-1. O krátké zhodnocení poprosím nejprve hostujícího trenéra Jiřího Doležala. Tak domácí do toho zápasu stoupili výborně, měli výborný pohyb. My jsme se dostali pod velký tlak a z toho plynuly ty naše chyby, které jsme dělali. A těžko se nám z toho tlaku dostávalo ven a bylo vidět, že mají velkou chuť, výborný pohyb a dělalo nám to velký problémy. Vedli, my jsme vyrovnali na 1-1 a druhá třetina tato rozhodla, kdy jsme dostali dvě branky po naší chybě, kdy jsme špatně střídali a nastřelili jsme hráče, který pak nám dal gól, jel sám na bránu, takže já nemůžu říct, že bych byl úplně nespokojený, ale chvílema jsme byli pod velkým tlakem. A nyní domácí trenér Břetislav Kopřiva. Aby jsme spokojeni s výsledkem, bylo to, měli jsme z toho velké obavy, Litoměřice na nás zahráli v přípravě výborně. Myslím si, že to je dobrý mužstvo sestavený dobře a říkám, já jsem rád, že to mužstvo mělo dobrý pohyb k tomu bodu zápasu. Pak tam byla taková pasáž, kdy se to mohlo otočit, tam jsme měli trošku štěstí v druhé třetině. Litoměřice přidali, ale my jsme dali šťastný góly, otočili jsme se na 3-1. Třetí třetinu zahráli kluci výborně, podle tak, jak jsme chtěli. Chtěli jsme hlavně nedostat gól a oni kluci to splnili, takže jsme rádi. No.